dnešním videu vám ukážeme výjezd v krásných albánských horách nahoru. Nahoru Mount Tomor! Tak se dívej. Plná bomba, jsme 1700 metrů, příjemně se ochladilo. Jedeme kempovat k řece, projeli jsme hořící skládku, tady vypadá, že je druhá skládka, ale mělo by to být nádherné místo na kempení, no, tak snad tam ten čmout nebude moc cejtit. Tak jsme na tom místě a jako řeka je nádherná. To je prostě bomba. Západ slunce. Ale jako úplně na přespání, nevím, je to na každém. Michal tam vzadu jde najít místo u stromu, že by to bylo lepší než takhle na volno, úplně jakoby na volném plácku, že budeme mít nějaký závětří. Ale jako nebejtej skládky, tak je to bomba. Jako to je, podívejte. Jdeme se zeptat místních, jestli cesta na kanion 8 je průjezdná. Michal. Vzal jsem si cigaretky, aby jsme si udělali nové přátelé. A ten jeden má telefon, takže... Bude vědět. Hello. English? Das im English. Toro voda. Toro voda. No. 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 Bad. Bossi. Ah, bossi. Na folancik tu je anglíš, tu je turist zadě. Mě. Hi. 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 Tell me. Please, we go to Corovode Canyon 8. Is here way or not? I'm sorry, sir. You can go by this road. It's, as you can see, it's not done yet. It's a bad route, this. Yes, you can go there. Uh-huh. And there is somewhere road to Corovode or not? You have to go down by the motorway you came. In the Brat city, I guess. Kelcire. Kelcire. Takže jsme se teďka zeptali, jak jste mohli vidět, a cesta nám nebyla doporučená. A máme je teda po hlavní, no. Kdybychom měli víc času, tak to třeba zkusíme, ale čas je neúprostný. Tak nakonec jsme se po uvážení rozhodli, že pojedeme. A já mám důvod ten, že když jedeme spát, tak jezdíme tyhle ty cesty a vůbec to před cestou neřešíme. Riskneme to, paní na telefonu nevěděla, jaký máme auto, takže třeba počítá s osobákem a
Když jedeme tady tudy, je to na hodinu, když bychom to objížděli, je to na 2 hodiny. No. Takže vrátit se můžeme vždycky a snad to bude průjezdný. No. Když je pak to a překladač, tak nic neříká. My jsme zeptali místňáku pastevečka jednoho na cestu. Vůbec nám nerozuměl, furt něco povídal, ale šel ještě jeden pasteveček a ten? Ten uměl anglicky a řekl nám, že tady je cesta dobrá, ale za chvíli za zatáčkama je hrozně moc hlíny a kamení a vody a že to tam je neprůjezdný. No. Že jako my jsme tam uvízli a museli bychom pěšky. De facto říkali, že máme nízký auto, bych řekl. Takže to otáčíme a jdeme hledat jinou cestu. Takže příště si bereme Kamaze, anebo třeba V3S, nebo něco takového. A to by nám to řekl stejně. A ještě jedna poznámka. Tato cesta mě stála 6 cigaret. A ujeli jsme tak 7 kilometrů. Takže cigarety dávejte, ale nebuďte moc štědrý. U hlavní silnice jsme našli ropný vrt, tak jsme se zastavili a koukáme na to. Jedeme na vrchol hory Tomor, nějakých 2415 metrů. No a vypadá, že to je dáme to před náma. Jsou tam mraky, sníh. Vypadá to hezky. Tak to snad dneska už konečně dáme. V celé Albánii je řada benzinek. Mezi takový největší koncern benzinek patří Kastráti. Takhle hezky nám začíná cesta na Tomor. Tady pramínek, tak si načepujem. Koupili jsme si v pekárně chleba, je pěkně měkoučkej a vypadá fakt dobře. Tousták. Tak jsme zhruba na půl cesty na Tomor, jsme teďka v 1000 metrech nad mořem. Sluníčko pálí, je nádherně,
Je tady teda nová asfaltka, myslím si, že původně tady byla šotolina. Ale to vůbec nevadí, protože ten zážitek to nekazí a jede se fakt hezky. Ještě 12 km tamhle s tím směrem. Můžeme ještě tam tudy to zkusit, tohle vypadá jako podezřelé. Počkej, tam tudy. Tady tudy. Jako půjde tady tím, těma vratama. No zpátky. My jsme tady. Je takhle. Ty jo. Ale nevím, jestli to tam vede, ale vypadalo, že jo. Jsme to celý objeli a je tady brána, která vypadá, že je jako tam ta, ale asi je o fousek vejš. Tak jak se ti líbí stoupačka? Zatím dobrý, jsme spokojení. Dívám ještě se, že si nestíháš dívat, otáčet hlavu. Ještě 800 metrů nahoru a 6 km tam. Ty jo, to si nemůžu představit. No tak se dívej. Je to tady super. Úplná bomba, jsme 1700 metrů, příjemně se ochladilo. A na takovýhle místo vyjet autem, to je dokonalý jako, co je víc. A mimochodem, ideální čas na piknik. No tak tamhle vypadá, že je sníh a končíme, no. Uvidíme. Tak popojedem a pak by nezbylo nic jiného, než tam mít pěšky, no. Když by to bylo neprůjezdný. To je neprůjezdný. Wow, no tak jsme tady skončili. Tak ho nech tady to auto. Tak náš Terrakan tady skončil, protože tamhle je sníh a je to neprůjezdný. Takže až na vrchol to moru se nedostaneme. Otočíme to a jedeme zpátky. Je to škoda, když jsme přijeli o týden dřív, tak bychom se na to mor dostali, ale takhle... Takhle je to zavalený sněhem. Jdeme se tam podívat, jaká je vrstva. Tady je zima jak na nějaký dvoutisícovce. Však taky jsme na dvoutisícovce. Je vidět, že to ani žádný auto neskoušelo. To by tady byly stopy. Ani od lidí to moc není. Tak jo, jsme v těch horách, jak jsme chtěli. Jen jsme ty lyže zapomněli, no. Tak zatím zdravíme ze sněhu nahoru Mount Tomor, která je za náma v mrakách, tamhle, tak, tamhle. Tak to uděláme znova. A mohli bychom jako říct, že to já nebudu ukazovat, počkej, já řeknu. Mohli bychom, která je tamhle, ne, Luky, tamhle. To tě nebude slyšet, mluvíš úplně jinam, musíš tam vždycky mluvit. No, to je problém. Tak, to nebudem říkat takovýhle blbosti, protože celou dobu jste chtěli dělat věci. Tak, začni. Tak, dnešním
tady ve videu. V dnešním videu vám ukážeme výjezd v krásných albánských horách nahoru. Nahoru Mount Tomor, kterou vidíte. Která je tamhle. Ona není vidět. Třeba za chvíli. Počkáme. Přistával jsem s dronem, byl teda v nadmořské výšce přes 2000 metrů, takže tam byla mlha, pravděpodobně zima, takhle mě přistál do ruky a najednou se otočil a spadnul na zem a osekal si vrtulky. A ukaž, jak vypadají. Tady chybí ten konec, tady chybí. Tak co, dostali letos vrtulky na zadek? Dostali. Máme ještě nějaký? Ne, to končí tímhle. Všechna sranda. No tak už jenom kanion 8 a jdeme domů. To tady to nemá tak? Smysl nic víc dělat, že když není dron. A GoPro vlastně ještě, no. Právě míříme podívat se do kaňonu 8, kde teče stejnojmená řeka, kde teče řeka se stejným jménem. Takže můžu? Právě jdem se podívat do kaňonu 8, kde teče řeka se stejným jménem, to znamená 8, a je dlouhá asi 160 km. Řeka vytváří kaňon, který je dlouhý 26 km a propast je hluboká až 100 metrů. Tak tady to je náš první kontakt s kaňonem. Michal vzadu za mnou už vzlítá. Tak uvidíme, co uvidíme. Projeli jsme se teda podél kaňonu 8, je to teda úžasné místo, je tady spousta míst, kde jde zastavit, podívat se, dokonce i u řeky jde zakempit s obytňákem. No a tady naše cesta končí a my to tady na konci u toho mostu otáčíme a míříme zpátky do Čech. Bude dvoudenní přesun, pojedeme dva dny naplno od rána do večera, to tak vypadá.
Protože nás čeká kolik kilometrů zhruba? 1600. 1600 kilometrů. Tak držte palce, až dojedem, a jestli jsme dojeli, to se dozvíte za chvíli. A sledujte nás dál. Spíme teda tady nakonec, že na ten přesun se dáme zítra, takže se koukneme na nějakou trasu. A Michal vybral trasu kde? Hnedka na konci kaňonu. Poblíž vody, tak jedeme. Ale já tady byl starý most. Starý most? Hledáme camping plac pro auto a pro stan. Tak myslím, že máme vybráno, co myslíš ty? To ještě uvidíme, jak to tam vypadá, ale... Jak to na té působí? Vypadá, působí to jako u řeky, ale není tady skládka, takže to je lepší. No, a to je výzva. Tyjo, ten průter... Hej, já nepotřebuju stán. Tamhle můžu spát, úplně v pohodě. Tak to je bomba. Udělali jsme si ohýnek konečně po týdnu. Minulou dovolenou jsme to taky nestihli a plná nádhera. Koupili jsme si bušty s předstihem v České republice, ano. Protože víme, že tady je nikdo nikdy nekoupí. Tady není šance. A udělali jsme dobře. A hlavně nám zbyly. Takže opečem a jdeme spát. Takovýhle kempíček jsme našli v Bosně při přesunu zpátky domů. Teď nás bude čekat 12 hodin jízdy bez zastávky, takže reálně to bude 14-15 hodin. Je 7 ráno, budeme rádi, když do noci nějak dojedeme a zítra zase do Kolbenky. Tak to byla naše dovolená a teď zpátky do reality. Těšíš do práce? No do práce se těším výborně. Konečně bude můj život mít zase smysl. Takže tě cestování nebaví? Jako vůbec, no, nikam nejedu už asi někdy a je to takový to, jako vidíš nový věci, poznáš nový lidi, je to takový jako zvláštní, no. Takže Michal se do práce těší, já ne, tak to vidíte, že si rozumíme. Tak jsme na návratové cestě domů, Michal si vystoupil a já jsem měl natankovat na benzinku, tady na ono. A koukám, že se mě od levýho zadního kola jako valí takový tmavý dým. A my už jsme cítili, když Michal si vysedal, že tam smrdí nějaký spálený plast. A teďka koukám, že levý zadní kolo mě asi brutálně přibržďuje, nebo nějaký přidřený ložisko, nebo něco, protože to kolo je úplně rozpálený. A mě čeká ještě 117 kilometrů. Naštěstí mrholí je chladnějc, takže se to snad uchladí a já musím dojet domů. Zítra jdu ráno v 5 do práce a teď máme 9 hodin večer a 2 minuty, takže to je úplně masakr. Tohle to se nemělo stát, tak doufám, že dobře dojedu. No. Tak já už dojíždím domů. Máme za sebou 1217 km. To je teda jako masakr za jeden den. A jdu fakt spát a to auto pořeším pozdějiš, protože dneska, zítra, pozítří, na to nebude vůbec nalada. Tak, dobrou noc. Takže odhalil jsem závadu, byl to seklej pístek, banální závada, ale asi vyměním pístky na obou dvou stranách, tak se podívejte. Celý je to skorodovaný a zaseknul se, lehce přibržďoval.
proto se hřálo kolo. Ty vole. Tak to je masakr, to gufero prolínalo. Takže ještě je mě na gufere. No a to je konec našeho videa z dovolený v Albánii. Doufám, že se vám video líbilo. Prosím, napište nám do komentářů, jestli jste v Albánii taky byli, jestli jste byli na Tomoru, jak se vám líbil Kaňon Osumi, anebo můžete přidat zajímavý tipy, co bychom měli navštívit příště. A tímto uzavírám teda celou sérii videí z loňské dovolený. A pozor, za 2 měsíce jedeme na delší cestu a měli bychom navštívit. A to já neřeknu, nechám to jako překvapení, takže zůstaňte naladěni a budu se na vás těšit do dalšího videa. Pokud vás naše dobrodružství zaujalo a toužíte prožít podobné, nebo nás jednoduše chcete podpořit, máme pro vás neodolatelnou nabídku. Představujeme vám stránky tipsforoverland.com, online průvodce Balkánem. Na naší interaktivní mapě na vás čekají stovky fascinujících míst, tras a tipů na spaní nejen v divoké přírodě. Pečlivě jsme pro vás vybrali ty nejlepší místa od známých turistických atrakcí až po tajemné kouty, kde jiného cestovatele nepotkáte. Většinu těch míst jsme osobně navštívili a to se odráží na našem webu v podobě autentických fotografií. Pokud vás to láká, neváhejte a vydejte se s námi na virtuální i skutečnou cestu Balkánem. Teď už stačí jen otevřít stránky tipsforoverland.com a vstoupit s námi do dobrodružství.